Čau lidi. Čau lidi. A my dnes my teď půjdeme na pouť na skákací hrát. My jsme teď přijeli tady do knihovny. Jo, děti se totiž dneska byly fotit. Sofí ve školce, Kubina se tam přišel se Sofí vyfotit. Takže jsou trošku vyfiklí. No a my jsme teď přijeli do knihovny půjčit knížku Kubinovi. Je to obráceně. Ale tady na městě je pouť. Takže úplně, co se nemělo stát. Protože děti tam hned chtějí jít, jo? Půjdeme na skákací hrad. Ještě víc, 3 metrovej asi tak. My jsme byli na velkým skákacím hradu, ale to je 3x větší než tamte. To byly v pondělí, veď? Ano, ale to už skončilo. Takže my se tam teda asi půjdeme podívat. No skákací hrad. A tak nám báč. O, to teda nevím. No pojďte za mamkou. Pojedem k babičce. Jo? A tady? No, čtenářské bingo. Tak jo, tak děti jdeme. Jo, ano. Ale počkejte, dále ten strom je malý jako... Kolik metrový kostel tady je, tak můžete se zbavit. To jo, no. Kdybyste byli úplně na nejmenší špičce a skočila by jsem se a skočila by jsem, tak by jsem umřela. Ale naštěstí by mě zachránila taková patu. Dobře, hele Sofí, tak my se tam jdeme podívat, protože máme málo času. Thank you.
jdeme domů. Na večeře to půjdu spát. Kdyby na babičky usnul. Takže ten je odpočatej. Sofie, neřvi. To se tě dá skomáčně, já mám dva. Tak jo, tak si chvilku tady zařáděj. Ne! Sofie. A já nechci jít na vod. Jsou větší dohady. Mě klidně napište do komentáře, jestli se vaše děti taky rvou, protože ty někdy by se roztrhly. Takže tak. Já vám trefil. Hej, Kovino. Hele. Hodíš to vedle a sam ti to rozkouše. Bombardovaná čurava, to je růza. Dobré ráno. Tak my už máme čtvrtek ráno a vstáváme do školky. Takže já jdu zbudit dětí. Tak jsem zvědala, že jsem bude chtít vstávat. Chrápu. Sofie. Vstáváme. Sofie. Vstáváme do školky. Haló. Hola, hola, školka volá. Stávej. Sofie, stávej. Musíme do školky. Pojď. Sofie, stáváme. Už jenom dva dny, pak jsme doma. Slyšíš? Sofie. Stávej. Stávej. Řekni lidem dobré ráno. Slyšíš? Sofie, stávej. Musíme stávat. Pojď, otoč se. Sofie, onem. Tady Rubyho. Stávej. Stávej. Jsi takový spáč. Sofie, nedělej, že spíš. Otoč se. Pojď, Sofie, musíme stávat. Ne. Jo, pojď, stávej. Stávej. Musíme jít do školky. Jo. Tak se otoč. Pojď. Jakého si bereš plišáka? Do školky. Co? Se mnou nemluvíš. Sofie, otoč se. Kuk. Co chceš? Bej doma. Doma nikdo není, ale. Pojď, stávej. No, tak já jdu zbudit. My jsme teď odvezli Kubinu na trénink, na fotbal. A já jsem si vzala brusle. A jako? Mám se vidět, tak. A Sofie má kolo a jdeme si zajezdit. Ano. Viď? Jenom tak chvilku, půl hodiny. A pak zase pojedeme pro Kubinu. Ano, nebo... máme i čipsy. No, tady je takový hezký pole hřebkový. A můžeme jít tam? Já pak vezmu někdy foťák a půjdu vás tam vyfotit. Taky, ale, jo? Ale, u nás ale doma. Zítra. Uvidíme, jak to budeme stíhat. Tak Sofie, jdeme jezdit. Tam byl čmelák. Jo. Tam je sažlap. Ale prosím tě. Ale řekni mi. Čmelák. Ježíš, ty těch čmeláků, prosím tě. Na tebe nikdo nejde. Jak bylo ve školce? Dobrý, ale tady auto nesmí, auto tady jelo. No jo, no, to je cyklostezka. Tak jo, Sofie, tak si zajezdíme. Ale cyklostezka nesmí auta, ale kola a motorky. Jo. Ne, motorky povrch ne. Teda jako nic moc, no tady. A já busle. Doufám, že tady nehodím, víš co. Já se tady nerozsekám, tak jeď, rozjeď to. Ať si nazběš telefon. No právě, tady se zarazím o nějaký ten kamínek a... Rozběj si tato auto. A pojď. Nemám ani chrániče, ale teda... Ani nemáš. Ani nemáš helmu. No nemám, no. Ale ty máš, to je důležitý. Musím si helmy. Aby se ti něco nestalo. Ano, aby se... Je, Sofie, ale já si brzo porazím. Já jsem dostavu. Ale prosím tě. Ježíš, to je komediant. Taky. Hele, je řáb. Je řáb. Předtím tady letěly dvě stíhačky, viď? Ano, to je tady.
Sofie je vybavená, má rukavice. Ano. Brejle, viď. Mám rukavice na kolo. No. A na motorku. Možná, to je dobře. Ty rukavice jsou na motorku, na kolo. No, tak jo. Tak já si jdu pořádně zajezdit. Zapnu si to na hodinkách. Mi to hezky měří. Ano. Tak jdem. Sofie na houpačce. Chceš hodně houpat? Ano. Ale a Sofie, jsme si zajezdili, viď? Že jo? A už se ochlazuje. Už není sluníčko, už je zima. No, protože už nesvítím. A za chvíli zaleze, víš? Ano, zaleze. A za chvíli už pojedeme domů. No, Kubra už bude končit. Jo, tam má trénink. Sofie, počkej. Ale Kubina jde kopat. Sofie, počkej, nekřič. No, co pak? Víte, že slunce a měsíc se perou. Se perou, jo? Aha. Se dáme k večeři. Co? Kaši a zízek a kuku. To by já nebudu nic vařit. Máme tam penne a boňskou máčku ještě. A to je moc klouzové. Tady je někdo unavený. Kolik jde spinka? Co? No, dělá, že neslyší. Viď? Ne, že mě sekneš, Kolino. Půjdeš se mnou ven. Půjdeme zalejvat. Co? Půjdeme zalejvat. Venku je ještě hezky. Se dáme venku večeři. Viď? Půjdeme zalejt, kytky. No jo, to je život. To je život. Jsme se vrátili domů. Já teď ještě zaleju, dáme si venku večeři a zítra jdeme ještě do školky, je pátek. Máme zítra ve školce focení, takže ještě uvidím, co si vezmu na sebe. Ježiši, to je unoveno, co jeden lítáš, viď? No a pak už zase 3 dny volná, protože v pondělí je svátek, takže už se těšíme. A uvidíme, co budeme dělat. Potřebuji umýt okna. Tak doufám, že už to klapne. Tak já jdu zalejovat. Sofie skáče ještě na trampolíně. Už... No, tak to ukáž, no. Vypadáš jak sluníčko, ti stojí ty vlasy. No, krása. No, tak hlavně na mě nešahy, jo. Hlavně na mě nešahej, když to elektrizuješ. Hele, a už je tady pořádý jídlo, Sofie. Pojď na večeři. Sofie. Pojď. No pojď. No, to vidím. Tak se odzámkuj a pojď. Jdeme se najíst. Je krásně ještě. Máme tady teda večeři. Penne. Boňskou máčku. Tak pojď, ty zámku. Pojď. Sofie. No ježiš, to by to trvá. Tak už je večer. Nejme se vykoupat a spát. No, tak si pojď sednout. Pojď, Sofie. To není moje. To je tvoje? Ne. Jo, sedni se a jes. Ne. Sofie, sedni si. Jestli říkáš, že mi to dáš dovnitř. Ale tak pojď sem ještě. Pojď se rozlučit, Sofie. Pojď, tady si sednout. Sofie, pojď sem. Tak jenom na fuk, pojď. Ahoj. Ty jsi 4. Hele, tam mám na skluzovku. No, ha, Sofie.
Už pojď sem ty. Sofie. Pojď sem. Ono nepršelo již. No, takže Sofie jdeš na kouzačku. Tak se sklouzni, no. No super. Tak pojď sem, pojď ty. Ne, sedneš si tady pořádně. Pojď ke mně, pojď. Ježiš, ona jde zase na trampolínu. No, to je jedno. Takže, my už se dneska loučíme. No, tak. To vidím. Doufám, že vypadneš z té trampolíny. Doufáš? Ne. Jak to myslím, ty. Tak, my už se dneska loučíme. Kobina ten je vevnitř, kouká na pohádku. Sofie se jde ještě na trampolínu, pak se najíme a jdeme spát. Koupat a spát. Tak se všichni mějte a zase u dalšího videa. Ahoj. Čau.